a príde zlatý klinec večera. To také menšie prekvapenie, ktoré sme pre vás pripravili aj za pomoci pána Lívaja a jeho kolegu Deža. Do divadla vás taky nepustí, tak to. Tak, nech sa páči. Zdravíčko. Je to tady, je to tady, je to tady, je to tady. Čože? Ne. Je to tady. Mě bolí noha. Do hajzlu. Co je to tady? Co se děje? No, ještě mrzlo to. Proč jsi někdo ven? No, to by mě zajímalo. Já už to zapomněl. Chlapi, je to tady. To je jednoduchý. Takže jdem na startovní pozice. Když ho nezařídí. Asi jo, vypadá to tak. Když ho může dělat prdel, ale... Když ho nic nezařídí. Zdravíčko, zdravíčko. Zdravíčko. To my jdem vám tancovat. To větě, my jdem skoro zatančit. Počkejte, tady já jsem u sloupku přece, že jo? Jo, jo, vy to určitě. To je pravda, no. No. Já chci dům. Taky jednou bude ty. Já toho boba zabiju, fakt. Tak to si tady není, se ani nepřišel podívat. Jste připravený na odpočet? Ne, no, nejsem. Vlastně. Dobře. Jo, snad jo. Hodně štěstí. No, děkuji, budeme potřebovat. No, jo, jasně. Jo. Levi, chceš panáka na posilní? Nechceš, jo? Chci utíct. Neutečeš. Zlominu. Nezlomu. Zkus zdrhnout a hážu po tobě bolas a dotáhnu tě sem zpátky. Já ti dám musí dělat prdel, aby jsi miloval lidi a starosta budeš ty a bude to v pohodě. Ty zmrde. Čekaj, je ten odpočet, už říkali. Ne, že na teď utíkáme na ten... No vlastně jo. To by bylo. Že na teď se všichni rozuteču na všechny strany. 2, 1, teď. To je koncert Queenu do prdele. To teda. Škoda, že jsem otočený. Obráce, tam to byl skvělý pohled, ty vole, to byl screen jak hovado, ale já jsem to prostě nestih. Škoda, že se vždycky do sebe hnem, no. Thank you.
vím. Ale ten nástup jsme měli stejný určitě. A ten vojní ostroj, to byly záměry jak hovado. To byly fakt Freddy Mercury, ty vole, prostě. Do žití. To mě dostávalo, no. Vidíš ta synchronizovaně a pohromadě? No, pánové. Děkujeme. No to jo. Krásné vystupeně. Možná se zopýtat, jako se voláte? Kdo? Vy, paně. Já jsem Desider Horvat, ale všichni mi říkají Dezo. Nádherný.